kluci, dnešní zápas prohra 2-1 nad Kanadou, přitom měli jste střeleckou převahu. Měli jsme střeleckou převahu, ale hodně jsme stříleli mimo bránu, nemohli jsme trefit bránu, nebo nám to Kanaďanky vychytali a šli protiútok. Takže příště musíme víc střílet na bránu, aby jsme to mohli víc dorážet, protože když se to odrazí někam do rohu a jede ten míček zase někam pryč, tak je těžký zase chytit a zase mít tlak. Řekla byste, že dnešní hlavní úlohu Kanady měla právě gólmanka? Neřekla bych, že gólmanka byla nějaká jakoby výjimečná, spíš ten kanadský styl, oni si hlídali hráčky, měli dobře rozestavěný ty hráčky a věděli, jak mají hrát a kde mají stát a co mají dělat, takže... Byl to dnes pátý zápas v řadě, pro vás byla znát už i ta únava z těch zápasů předtím? Únava byla určitě znát, protože jsme všech pět zápasů hráli na velký hale, což nám ubralo asi víc sil než ostatním týmům, který hráli některé zápasy i na malý. Ale zase jsme byli, nebo měli bychom být zvyklí na to velké hřiště, měli jsme využít možná víc toho prostoru, víc to roztáhnout. No. V semifinále na vás pravděpodobně vyjdou Slovenky, co od tohoto zápasu případně očekávat? Bude to určitě hodně těžký zápas, protože jestli jim zachytá gólmanka Tomčíková, tak to pro nás bude hodně těžký zápas. Radši jsme chtěli teda USA do semifinále, což nám nevyšlo, ale i tak máme svůj cíl a chceme bojovat o zlato, takže snad vyhrajeme to semifinále. Dnes na vás přišlo přes 600 diváků, jak se vám hrálo pod tou kulisou? Tak to, že sem chodí tolik diváků, je krásný, protože to se doopravdy v ženském hokeji nestává často, že by chodilo takovýhle počet diváků. Je to super a chceme jim moc poděkovat, že chodí a ať přijdou zase.